Tomáš je zpátky a hrajeme mapu Find the Donut Rainbow Edition pro M-Team. Takže první mapa pro M-Team, kterou hraje M-Team. Nice. Yes. Mm. OK. Můžeme dávat, hoši, 20 strouků, nastal jsem to podle pravidel. Je tady reset, který je až na úplnej start a je tady kolize. All in one. What the fuck? Cože? Aha! Ne, mě zase jelen, vole! Ne, mě taky! Počkej, mě to vždycky resetne. Tomáši? Co je? Nic, já narazil jsem na místě. Jsem narazil do tebe. Počkej, what the fuck, když jsem ho trefil! Hoši, hej, o co? Ty jsi do mě narazil, já se tam spavnul teď! Prčic, tak nemůžeš chvíli počkat, sakra! A já se to ovládám, když Ježíš se spavnu. Maria, to je zase chaos. No, teď jsem úplně na druhé straně někde. Kamu, jak ses tam trefil na hole in one, rady? Můžeš nám to vysvětlit? Jak ses tam trefil na hole in one? Nevím, jsem dobrý prostě. Kouknu a vidím, ne? Kolik jsi dal? Řekni nám, kolik jsi dal prostě? 2,5 to je třeba, ale měř do té studny měř. Já jsem trefil přímo ten donut do ksichtu, vole. Do té studny, ale musíš jít! Jo, aha, já jsem trefoval ten... Já jsem taky trefil ten donut přímo do hlavy, vole. Vy máte oba dva autismus nějaký. No, dobře. Vyklace Honzo. Dobrý. Tak jo, rady. Dneska se ukáže, kdo bude arcibiskup v golfu. Samozřejmě. Skvělý, tak to jsem přesně chtěl, aby se prostě stalo. Prostě, když tady jdeš donut, tak najdeš tajnou cestu. Tady je kolize, že jo? Jo. Dobrý dva. Tam, to je skvělý, protože já jsem se dvakrát od někoho odrazil, bych chtěl říct jenom. Takže my jako vlastně nebudeme vůbec hrát tu mapu tak, jak by se měla hrát a budeme tady hledat jenom... Tak je to, najdi do... What the fuck? Dobrý, na dva. Dal jsem to na dva. Co mě zase odrazilo? Já jsem spokojený. Já podle mě jsem tě odrazil. O mě jsi odrazil. To je výborný. No. To je, jsem tam mohl být na jedna, vole, jsem tam na čtyři. To je dobrý, to váši. Já, OK, konečně se začínáme někam dostávat. Jo, konečně se začínáme někam dostávat. Tak jo, donut je tady. Ale... Kde jako správně? Jo, to je až tady. What the fuck, no? Rady! Tohle to není podle mě vůbec profit, ale... Mě to vyskočilo ven! Kámo, tak já nezvládám to psychicky zase. Jsem tam mohl být na jedna, vole. Jak jsi tam mohl být na jedna? Do prdel! Můžu se tě zeptat, jak jsi tam mohl být na jedna? Tady jsem je donut, prosím tě, přímo vlevo od nás. Já nevím, jestli jsi se dobře podíval. Nepodíval. No, tak to je očividně tím, že jsi nepodíval. Já už mám 5. Skvělý. Aha. Protože když jsem tam mohl být na jedna, tak jsem narazil do Radyho. Já jsem šel normálně, jako poctivou cestou, ty, mám to na 4. To je dobře, tak to má být. Mám to na 4, poctivou cestou, jo? Jenom to říkám, Tomáši, ne, že bych tě tím chtěl nějak provokovat, jo? Nebo cokoliv, ale pouze to říkám. Jo, tak tady to je jednoduchý, že jo? No jasně. Aha, to aha, aha. To je určitě skem. To si myslím, že asi bude skem. Já ten donut asi nechápu, jakože on je na jednu z těch pastí, jako. No asi... Jako leda, že by tě ta past jako prorazila někam do nějaký jamky, ale... Já to teda nevidím. Oh, what the fuck? Jo. Já jsem se od někoho odrazil. Jo, ode mě. Díky tome. Díky tome. Pak úžasný, vole. Jo, a mě to ještě vrátí na začátek, tak to mám radost. Já jsem zmatený asi. Aha, tak to nebyla fejková jamka? Asi ne, no. Jak jsi to dal? No, poprvé jsem se odrazil, podruhé jsem trefil tu jamku, já nevím. Okej. Okay. Ne! Já si jdu projít tu mapu tady. Ne! No, tady je další jamka. A ty, když ji netrefíš, tak jdeš zase dál, ne? Asi jo, no. A nebo jsou fejkový a jenom tato není? Yes! Dobrý, jsem tam na 4, je to v pohodě. Každopádně, díky moc za další M-Team mapu, by the way. Jsme moc rádi, že nám vyrábíte mapy. Pokud budete chtít, aby jsme si zahráli nějakou vaši mapu, stačí, když dáte do názvu M-Team. Fakt si to vážíme, je to mega cool a tohle vypadá jako legitimní a propracovaná mapa. 30 vteřin rady. 30 vteřin rady, než dostaneš... Forfeit. Forfeit.
Tak to je forfeit. Nezapomeňte, že tady je 20 strouků, takže forfeit no. je 25. Ty jsi dal penalty 5 ještě? No, nastalo jsem 5 penalty. Hmm. Aby to bylo jako víc prostě šťavnatý. Jdeme tomu, že tohle asi radio poslední pokus, takže doufejme, že... Ale to bylo fakt blízko. Reset, reset, dej, reset. To bylo blízko. Já se nechám dát. Tak to by stihnul ještě šťou, jo? Ne. Ty kráso, ty kráso. A jak se to zamíchalo? Teď soupeřím zonzo, vole, najednou. Karty jsou vrženy, nebo kostky. Ale karty taky. Doufám, že tady správná hol je, jakoby, že trefíš tu gorilu do zadku třeba. Tak to je jasný. Okay, to jsem nedal. Jo, tak ono to asi nepůjde tak, jak jsem si myslel. Nice, dobrý, jsem tam na dva. Jsem tam na dva. Tohle šlo asi i na jedna. Jo, šlo. No, já jsem první dal špatně, takže jsem tam tak na. Musíš dát prostě plnou, ne? A šlo musíš dát tam. Úplně plnou, no. Úplně jo, já plnou. Jsem právě si říkal, že to určitě nebude plná, že to bude schválně jako, je to must a ono ne. Jo, takhle, jakože to bumpneš a skočíš. Aha. Skočíš jako kam? No, jako až tam. A to mi nevychází. No, to nevychádza. To mi nevychádza, jak řekl tiskový mluvčí. Televizí, joj. O co jsem se zasej? Super. Tak jsem se... Musím se zeptat, cože? Jak? Já jsem tě odpálil do té jamky. Co? Cože? Já jsem se o něco zasek a Rady dal prostě plnou a mě to odrazilo o tu stěnu zpátky tam, kde je ta jamka. OK. Ona lucky je, shot. Ona je, jo, vy už teď už se tam nedostanete. Ne, ne. Teď už musíte do té správné jamky, no. Ach jo. Takže Tomáš teď vede. Tam, jak jsme začínali, tak přímo pod náma byla ta jamka, takže když se odrazil od té zdi, tak jsi šel jakoby do toho. Či je přímo pod náma? Jo, jo vidíš jo. Tu texturu? Nevidím. No, to už je jedno. Ale nejzač to má. Okay. Jako, já jsem dobrý. Se zasek a Rady, jak mě odpálil, tak mě to hodilo do jamky, takže já jsem v pohodě. 23. Ale za mě férový prostě, jako naprosto. Naprosto férová hra, je to tak? Jako, nebo, že by to bylo fér, jako říct nemůžu, ale fér jako, chápeš, jak to myslím. Já tady úplně nevidím donut zatím. Nevím, jestli dělám něco špatně, ale jezdím tady ve freecamu a nevidím ho. No. Nevím, jestli ho mám jako jasná hole in one. Jo, jo. Jo, jo. Tak, asi jo. Když to říkáš. Jako, když to dobře trefíš, tak to bude hole in one. Tak to se vidět pochopuju, že to jako jeden někdo z vás trefí. Mhm. Teď se ode mě někdo odrazil tady. Jo. Jo, a já jsem tam zase nedoletěl, výborně, takže už dva šťouky k ničemu. Mhm. Jo, mě to vyrazí! To je výborný. Tak ty vole, ani se na to nekoukejte. Kámo, ten donut je taková sračka! Je to sračka. Já se nemůžu... Pojď Honzo, ještě, musíš dát ještě menší. Já tam vypadám z toho, ono já to je nerovný. Já tam nemůžu se trefit, vole! Ono to není rovný! Zkus to dát trošku více jako doprava. Teď. Ty vole, ti se předtím spadneš, no. Kamo, to nejde! No Tomáš to má asi lepší než ty, no. Kamo, já jsem měl jít normální cestou. No já tam budu na 9. Kolik jsi měl Rady? Kamo, ten donut nejde trefit. Dobrý. Jo, aha, on má 11! Ten donut nejde trefit! Liponou. No, tak teď ho to vyhodí ven. Ty krásu, tak 25. Ne, to stíneš, pojď, to nesinu. Ne, on zase odjel. Kámo, tam, já jsem prostě čekal, abych vám nevyzradil, kde je ten donut, ale ta cesta do toho donutu byla tak pošahaná, že já jsem to na 8 pokusů nedal, takže jsem se sám vyfinesil. To se děje, tyhle ty věci. To je jasná hole in one, ne? Tady není nic, co by ti mělo to zkomplikovat. Počkej, tady. Počkat, kudy to bylo teď, ale já jsem zapomněl, kudy to bylo. Jako, co jo, jsi zapomněl? To... Rovně? No, kde je ten donut, vole? A nemusíš dát ten hole in one? Přímo? Jsi se to dohal na hole in one? Kámo, to je prostě hole in one rovně, co děláš?
Aha. Jakoby... Máš jednu vzniku, jako, tak to nešlo. Donut hledáš. A proč máš tři, když je to hole in one? No protože jsem to dal trošku křivě a vychýlilo mě to. Někdo je levej a nikdo není. Někdo je levej, někdo je rovnej prostě, jo, no. Jo, tak to jo, tak to jo. Tak jo, kde je donut? Kde je donut? Možná jsem mohl dát větší časovej úsek. Že jo, no ono pak už to třeba nejde najít. Já jsem ho teď třeba našel, ale řekli jste mi, že to je k ničemu, tak jsem šel rovně. Jo, tady je. Piv, piv, tak to je jasný. Že si máš jako odpálit? Jo, tady, už to vidím. Ty vole! To mohl být hole in one. To mohl být hole in one, ale... Jsou to dva. Je to hole in two pro tebe. Pro mě hole in three. Stejně jako rady. Tak to se mi líbí, pánové. Jsme přesně v polovině mapy. Jsme přesně v polovině mapy. No my jsme tě chtěli nechat jako vyhrát. Jo, jako když jsem se vrátil, jo. Jo, tak jako víš jak. Jsme prostě... Kam my máme 54 a 58 prostě. Hledám donut. Taky. Hledám donut. Jo. Nevidím donut. Nevidím ho. Nebo jako já určitě ne. Ježišmarja. Tady je donut. Vidím. Co se stalo? To tě, tam je možná nějaký boost, kámo. Jo, tam je boost. Ne, kámo, ne! Ty jsi do mě vrazil. Kámo, ten boost je hrozdej. Dobrý. Boost je příšerdej. Úplně zbytečně na pět. Úplně zbytečně na pět. Ty to tam prostě pošoupalo úplně jako nesmyslným způsobem. Jako, zatím se mi to líbí, hele. Tuhle mapu si vlastně můžeme zkusit zahrát dvakrát. Jednou, takže budeme používat donaty a jednou, že je nebudem používat. Počkej, tak kam se máš trefit tady? Jo. No tak to ne. Jo, tady je donátek. No já ho vidím, ale nechápu, jakoby, kde je ta díra. To je jasný. Nice. A. Jo, tak ne. Kámo, ono stačí trefit vodu. Jo, já jsem si taky říkal. A já tam hledal půl hodiny díru, vole. Zatím jde, já taky. Kámo, já jsem myslel, že to je v tom krystalu. Já jsem to střelil do toho krystalu. A říkám, aha, tak to asi není ono. A pak jenom jsem viděl, jak jste spadli do vody. Tak nice. Kde je donut? No, jasný, už ho vidím, vole. Tady ho nepotřebuješ. Jako jo, ale... Jako dva. Tak počkat. Ne! Vy jste šli normální cestou, jo, protože není potřeba. Jo, tohle to taky je... podle mě půjde na dva. Nemyslím si. A jako šlo by, ale dal jsem moc velkou. Takže tři. Takže tři. To je pořád dobrý, jakože... Je, rady jde zpátky. A, ale ty když dáš dobrou rady, tak to dáš... Jo, no to budeš mi akorát, no. No, tak to nebyla dobrá. Pic, no. Ještě, takže že čtyři. To by to prknout, ty vole. Takže čtyři. Hele, ale my to děláme pro tebe, Tomáši, v podstatě, jo? Přesně. My to děláme jo, pro teď tebe. Mi to, hele, teď jak já mám dva a vy tři čtyři, to mi teď hodně pomohlo, musím říct. Jo, fakt to děláme pro tebe. Je tam velký odskok od vás, najednou, z ničeho nic, teď. Doufáme, že si to jako patřičně vážíš. Tak jo. Tohle je risky donat. No tak. No nic no. Ty vole, to asi ne. Piv pav. Tak to je sviňárna. Rady, asi musíš jet. To je sviňárna. Ty vole, já jsem to přelít o kousíček. Ne. Tak mě to vrátilo. Jako tohle je nepříjemný, i když jdeš jakoby normální cestou, bych jenom chtěl. No to jo. Kamo, ne, to není nepříjemný, to je šmejdský. To je šmejdský. Čekám, mám je. Kamo, já na to. Jo, aha. Stůj! Stůj! Aha. Mhm. Stejný pocity. Woo! Trefil jsem ho. Trefil ten donut? Jo. Kamo, tahle mapa je strašně nevybalancovaná, protože ty když tady nedáš donut, tak to je fakt jako mnohem delší. Jako mnohem. On je tady trik, jak trefit tohle z toho samozřejmě, který mi nedošel hned na začátku. Tak pojď. Tak. Ti věřím, Tomáši! Ne! Já to ztrácím. Ztrácíš se v mojí paměti. A lidi od nepaměti dávaj na 11. Ty krása, jsem se tam vypadneš. Teď to jsem byl hodně Marek ztracený za chvíli, ty vole. A doufám, že najdem těch 14. pár věc.
No a tak jak já náskok mám dobrý. Máš tak náskok, máš, ale stačí jedno vystroukování, to máš asi s náma. Jedno DNF prostě jako... a bude to, no. Je to tak. A jako tady to je takový moc podle mě jako prvoplánový ten portál. No, to hlavně se do toho musíš trefit ideálně. Já u něj nevidím ten jako donut udělat. Hlavně jako. No není, ale třeba tě posune k někam k donutu, že? To mi přijde jako past. Pastca. To nemůže být tak jednoduchý. Tam trefte někdo. No já jsem se na poprvé netrefil, tak teď to nechám na vás. Tak. Kdo mě odhodil? Já. Ten kluk má nějaký problém, fakt. Velkej. No jo, dobrý. Jas. Fungoval to, jo? Jo. Hodí tě to zpátky na začátek, Rady. Mimochodem děkuju, že jsi mě odhodil. Tak já to mám na 4, hoši. Já jsem tomu portálu nevěřil. Takže jsem prostě šel. My to musíme teď ideálně stihnout ještě. A tak teď máte minutu, to jako nejde nestihnout. Leda, jo. Samozřejmě, že by do tebe Rady teď jako střílel a jako škodil ti, ale... Já. Ale proč by něco takového dělal, že jo? Já. Proč by něco takového prostě jako dělal? Když nemá takový důvod. Ty kráso. Ne. Kamo. Posraný prkno, vole. Kolikrát ho trefím, to prkno, vole. A doufám. Jo, ty hajzle, jo. Tak, dobře ti tak, vole. 11 vteřin, vole. Já jsem kámo, fakt už jako, já teď už jsem tak jako tajil dech a říkal jsem si, co se tady stane. Ty kráso. No, vůbec tohle... se na to nemyslí, ty vole. Tak tohle je jednoduchý, že jo? No já teda nevidím ten... Jo, tamhle. Je co máme, kam jdete? Tam nejdu nad. No... What the fuck? Jo, čekej. Jo, to je moc. Tak dva. Dva! Dobrý. Tohle je moc. Hezky rady. Ty vole, jak to že? Je to jako... Dávám moc, nebo jako... Kolik to je za 2,5? Co odrazíš o tu kočku zpátky, vole? Co děláš? Kudy jdeš? Jdi rovně. Rovně? Úplně, kámo, straight prostě tu do jamka. 2,7 rovně. A dáš to jako krásně. Aj. Blbě jsi mu poradil. Kam se snažil jít rady? Já jsem viděl jiný donut. Jo a jo, tady je taky donut totiž dole. Jo, ty můžeš tady do jámy. Aha. No, jsi tam. Ty jsi mohl jako na šikmo dolů spadnout. Tak to já jo. Jsem neviděl, já jsem viděl donat vepředu, jak jsem šel na něj jako. Ale prostě jako, hele, máme rádi donaty prostě jako, respektujeme díry. Okej. Tak to jsem asi nepochopil. To nevyšlo. Ne. Jo, takhle asi, ale to bude jednodušší to dát normálně. Pojď. Já taky jste našel ten donut a odrazili jste se, nebo? No, ono to je podle mě, že máš jakoby proplout tou vodou. No, to nejde, ale. No, jakoby jde, ale musíš to stihnout, se trefit rovnou do té jámy, než se respavneš. Nesmíš se jakoby zastavit. Do prdele. Ne. Tak jo, nebo ne? No, já jsem byl zmatený trochu. A teď už vím, že ne každý prostě ne je jo. Aha, super. Tak jo, na 8. Lepší 8 než jako DNF a guess. Zmáčky R-ko, Tomáši. Jo, to je dobrý nápad, no, to bych udělal. Rady, můžu se tě zeptat, co děláš? Snažím se tady udělat ten donut, který nejde udělat. Ty musíš podle mě ťuknout, odrazit se a tím, jak plaveš, tak proskočíš jakoby texturou jako přímo do té jamky. No to já si myslím, že nikdy nebudeš mít dostatečnou rychlost. Mně no, to teda nešlo. Já nevím. Já si nejsem. A nebo to je úplně něco jiného, jako no. Je 23 vteřiny, ale počkej. To tohle to vypadá jako na další prostě jako bodíky zdarma. A teď jedeš kam? Na výlet jde. To není tudy.
Kamo, o co se snažíš, Rady? No už nemá stejně čas. No jako možná bys se stihnul projít, ale teď už určitě ne. Blbě. Jako blbě, blbě. Forfeit. To se nepříjemný. Forfeit. Já se dobře snažím udělat ten donat. Dva bodíky, no. Dvě jamky. No. OK, tady máme dvě cesty, očividně. Jo. Hole in one je tahle. OK. Jolo. To bylo zase kalkulovaný. Kalkulovaný. No tak to jsi určitě chtěl, vole. No tak to jsem chtěl. To jsem, jako chtěl jsem Rady! To reálně. No a teď jste se úplně vychýlili od spavnovacího bodu, že jo? To je jako... A v pohodě, jako čas máte, viď? A? Jo! A to máš tam na tři. Nebejt jednoho šťouchu, vole. To máš tam na tři. To je fér. No, kamaráde, teď kdybych dostal DNF a ty jsi to dal na hole in one. Poslední jáma. No. Počkej, tohle je nějaký divný, vole. To je jako vyber si teď, nebo? Jako, skoro to tak působí, že si máš jako vybrat. Je, to mohl být hole in one. Tak vyřešeno, pánové. No, tak děkuji za hru. Tak Tomáš, vítej zpátky, my jsme to v podstatě udělali jako pro tebe. Udělali jste to pro mě. Udělali jsme to pro tebe, jo, aby prostě jako se cítil dobře po tom, co se vrátil zpátky. Jo, 82, jo, 98, 129 je naše dnešní skóre. Díky vám, že jste koukali a uvidíme se u dalšího golfu. Čau! Čau!